Tyhle svině vojebali našeho klienta. Co udělali? Využili jeho patentu na nové technologie a nedali mu ani korunu. Svině. To jsou. Proto si k ním skočíme na malou návštěvu. Tohle je jejich kancel. Ředitel je v 7. patře. Je tam trezor, ale Bohdy si s ním hravě poradí. To si píš, neexistuje trezor, který bych neotevřel. Zajistil jsem, že budeme mít otevřený zadní vchod. Mám tam člověka. Ale pozor, v budově jsou hlídači, takže při vstupu musíme být extrémně potichu. Co to kurva děláš? Hned za vrátnici je serverovna. Ale pozor, všude jsou kamery. Cyrile! Co je? Děláš si prdel, že tu chrápeš? V pohodě, kamery, ber to jako vyřízený. Bude tam třeba hodit nějakou smyčku, ale nikdo nesmí poznat, že s tím něco děláme. Je jasný, neboj se, já tam hodit dvouhodinovou smyčku. Jakmile budou vyřazené kamery a my budeme dávno za vrátnicí, můžeme použít výtah. Já do 7 šlapat nebudu. Až dorazíme k hlavnímu kanclu, budeš mít, Cyrile, ještě jeden úkol. V jeho kanclu je hromada bezpečnostních systémů, senzory pohybu, vlhkosti a nevím čeho všeho. Budeš je muset hacknout. Proč se sakra nemůžu vyřadit? Když je vyřadíš, poznaj, že jsme s tím něco udělali a přijde sekuritka. Jasné, máš pravdu. Buď to hacknem, anebo bude mít Bohdy na spěch. Co je to za trezor? B-Safe HFS 1307. To bude šup šup. Ty zůstaň tady. Jo. Kurva, zase HFS-ko. No a když to otevřem, voilà, prachy jsou naše. Co to je? Co to kurva je? To je nějaká fleška. A kde jsou prachy? S tímhle mě pošle do prdele. Třeba tam budou nějaké data. Berem, co je a jdem. Rychle pryč, padáme. Ty vole, co jste tam dělali? To jednou, padáme. Ty vole, tak jo. Zbalíme prachy a nepozorovaně vypadneme. OK, ale jaký bude unikový plán? Dostaneme se do 2. patra, dělá se tam rekonstrukce a sjedeme s hozem na suď. Ty vole, dá mi tady ta rekonstrukce? No, očividně to dodělali dřív. Koukám, že jsme dostali důležité informace. Kdo je ten člověk uvnitř? No, Denisa tvrdila, že je prý na vysoké pozici. Tak jo, hoši, jdeme na to. Adame, tady píšou, že to je kryptopeněženka. A co to jako je? Tyjo, bude na ní asi uložena kryptoměna. To znamená, bude tam pořádný balík. To je super, dáme to našemu klientovi a on si to vybere. No, to není tak jednoduché. Proč to není tak jednoduché?
Potřebuješ tomu protikus. A heslo majitel. Co to jako znamená? Že jsme totálně v píči. Budeme muset unést ředitele. Tak to bude chtít nový plán. Už tu jeden mám.